já potom říkám. Ahri is strong against. Xerath na záchod. Aha, dobré, ok. Tady. Asi bych si měl u toho souboru vypnout interčtení. Interčtení? Každou si musím zasovat na hlasitost. Čo to je? Interčtení? Jen pro čtení. Ano, ale čo to je? Že akože... Čo to robí? Jak jsem si upravoval ten soubor, jakoby ten bind. Aha, tak se to resetovalo. Ne, to mám udělaný, ale vždycky dám na hlas prostě lolko, aby mi šlo hlasitějš a další hru to musím upravovat, protože v další hru už to na hlasitě nemám. Aha, no jasné. Ano, lebo ty si to dal len na čtení. Jo, ale tady něco je. Poď dáme. Dávaj, ja som tu. Kakadín. Teď si dostal pěkně. Není tam. Twitch bude silný. Vejna bude slabá. Pravdepodobne si aj prehrám bod. Ešte uvidíme. Ešte. On fight je slabý. Ale nejako. To tým fightom. Ale je slabý ako support, možno. To tým fight je celkom silný. On fight. Jak to prežil. Tyva, aha. Vejna to dobre zahrala. Paráda, kámo. Vejna je profesionál. Možno. Možno, že nie. Ale možno, že nie. Hra skončí. Akú 7 farmy má? A Twitch má 4. Kasadín má 11. Kasadín najlepšie farmy. Teraz zamreš. Zamreš, kámo, zamreš. Ale však je to profesionál. Tak má farmu. Je to Kasadín, je to tvoj counter. Nemá ani ulti.
já nemám manu, ty vede. Hovorím ti, zabije tě. Ne, zabije, já mám ten. Tak prostě. Já měl ještě bariéru, kdyby se rozhodl podejš, aby mě dorazil, tak bych chtěl bariéru a chci probývat. Dobré. Verím ti. Já jsem po tu věž chtěl dostat. Verím ti. Ale neriskuj. Ide. Kdybych měl srdíčka, tak chcípnu pod tou věží. Měl štěstí, že nemám manu. Kdybych měl manu, jak mu dám srdíčka a chcípnu pod věží. Dobré, dobré. Chcem tu fajtiť, takže... Prečo? To bol suicide. Tak Garen tam. Tak to tam ani nejdu. Dobré. Nevadí. Aby sa nestalo. Zomrel si? Co? Zomrel si? Jungle umřel. 4 killy majú. A ty mi povieš, že jungle umrel. Někdo? Já nevím. Daj mi pomôcť. Dobrá pomoc, fakt super. Vegan, Normálne pozdě prostě. len pomocník. Profesionálny pomocník. Jo! Dobrý kill. Dobrý kill, fakt super. To bol dobrý kill. Jo, dík. To hlavně bál, že tam tomu půjde kasadin, jako. Co bych tam dělal jako mezi váma? Váma. Ja tam nemám. Ne, to nebyl to ty. Kasadin už šiel back. A teraz ťa zabije. Lebo si dokúpil itemy. A nezabije. A dokúpil si itemy. Bácel musím, až bude mít 6 teprve. Do 5 a byl škodnej. Som hrdý. Aha, Čo? Na túto vejnu. já mám totiž klůčko. Ty by viděl zo. To kasadina. Kdyby se neporknul z toho mýho kvéčka, kumřel. Ticho. Hraj a nekecaj. Killy se získávají. Majster. Všimol si. Ide tam aj oni, takže pozor. Tam dá baru taky. 3v, ne, nechaj. Ty mám měl počkat. Jsem měl jít potom kasadinovi. Aha. No. Idem pomôcť Vejne a tu je oné. Zabere, lúčko zabere. No lol. Ten dvar mi kúpaj. Prvá vec. To je prvá vec a druhá vec. Xin je moc silný, moc dobrý. Dvar mi kúpaj. Počkej čan. A celú jungle ovláda. A Xinzao ovláda našu jungle. Zvrátený sakt. Já na to, že kasadinu budu jednou nakupovat, tak to tady bych prosil. Kasadinu budu nakupovat. Ty máš fakt iba to ranzering. Ale kasadinu má level 7, ty máš level 7, chod nakúpiť.
Běží, takže ztratí level. Super, miliony. Harvík nám tu niečo značí. A nie, podľa mňa nám nič neznačí. Podľa mňa sa iba hrá. Tvé, celá to nesnáším, že běží mít tvé. 20 gold. Tak si daj miniona, ne? No, teď už jsem zpátky. Ty máš půl. Dobrý. Běžím. Pověz mi nějaké tajemství. My si to dáme double kill. Bacha, běží, mám tam asi kasadin. Kasadin. Na lítost. A tak som debil. Dobre. Moc si veria. To je ich chyba. No, zabij to. Podle mě ne. Je to aj Twitch. Zabij to. Nie, ja umrem. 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 Jeden minion. Koľko má náš Ty minion? má to kvečko, to viděl jsem. Ty jo. On má 29 damage už. A ja som mal nejak 13 HP. Mám 32% armor. Zomrel som. Nešťastný. Ale inak, Twitch sa tam objavil práve pod... Ten Xtain sám byl. A Xing tam bol, no. Ale bol tam aj Twitch zrazu. Twitch tam nebol. S Xingom sa dalo rátať, ale s Twitchom... Twitche se ani nezahlí. Práve, že ten tam urobil najväčší damage. Ne, mě. Jak lákavé. Bacha na kasadina. Čo s ním? Nedrž Není se tu. zpátky. Tak preč. Nepřítel byl zabit. Pověz mi nějaké tajemství. No tak ja mu dám stun, nič nerobí. Kasadin nič nerobí. Zachránim Vaynu, dám mu stun. Čo robí? Čo to je? Xing dal. Jeden byl zabit. Bože. Xing je fakt dobrý, už má 7 kg, prvý ten. 7 kg, predstav si, že ty máš 7 kg. Aké je to jediné? 7 kg je fakt no. Beru jako potí ty hráči už. No, presne. Keď si dobrý hráč, tak si rozbiješ si vojákov. Ako bottom. Warwick, we need kill Xin. Add, we win. Přijmi to. April Fox. Čo to je? April Fox. To je Xin. Dobre, poď už nám pomôcť zabiť Xina. Ty ahli jedna. Ale nie, Xin si ma chce dať pomoc, čo budeme robiť? Mají do bude. Asi ani nie. Asi ani nie. Já myslím, že tě No, ale má zase... Ty máš kill dokonce, auto také. Som s tobou žiadam auto. Já jsem to dorazil auto také.
Dobre, dobre, dobre. Ale ja som myslel, že ja? Mýlil som sa. Půjdeme. Ale to je úplne jedno, hlavne, že máme killy asisty. Kdybych tu ultimátku nepoužil předtím, tak jsem teď zabil toho. Kdybych měl ultimátku, tak ten koukník bývá. Vidíš jo? Nejaká Caitlyn ultimátka. Čeho touží? By sa hodila. Myslíš, že ještě bude farmit, když bude riskovaný? Asi nebude, co? Myslím, že ešte bude. Alebo ne. Rád to, že ne. Pozor, aby ťa tam nezabil Xin. Zpátky. No už jdu zpátky už. Nemá šancu proti nemu. A už sa portí. Má portel. Ale tak... Čo je? No zabije. No neuveriteľné. Fakt neuveriteľné. Wow, to je neuveriteľné. Spojenec byl zabit. To pak? Jako já. Dala mi heal a tým ma zabila. To je neuveriteľné. Zabila ma, fakt ma zabila. Tým, že ma chcelo zachrániť, ale zabila ma. Nejsou náš tým zničil věc. Čo? Jak to? No však vypršala mi moja ultina. Tak moja ultina na veky. Pár sekúnd a pokiaľ to ide sa toč. Ona to nevidela. Ona... Najkrava. Chceš pomôcť? Vidíš, teď mě zachránila bariéra. Idem tam. Já tam nejdu. Jo, ty tam jdeš, dobrý. Vaše Nedávno už. Ne, nedávno. Já se bojím. A čo chceš? A poďme si to Twitcha. Dúfam, že to nemal fight. Nemalo by byť. A nie. Dobre, nice. Zmizol. Jo, tam je. Jo! Flash, on sa fakt flashol. Aha, no to tak. Vejna, myslím si, Vejna. Zabral. A ne, dobre. Profesionálne. To dáš. Toho už dám tiež. Ty já jsem kovadla. To si fakt urobil. Kurva, to si děláš řiď. To si fakt urobil. Ide tam Malphite. Jsem totiž koukal na minimapu předtím, proto jsem Dám mu stun, poďte niekto sem. Poďte sa mnou. Jsem totiž koukal na minimapu a ona se mi Počkej, vrátila zpátky. Ticho. Nepřítel byl zabit. No, dôležitý fight. Spojenec byl Kasadin? On ju fakt zabil na... No tak to som nemohol vypočítať, že ho zabije. Fakt na jeden spál. Doufám, že se nepromáším. Co Drago? No. Máme Dragona. Najprv Twitcha, nie najprv, otoč sa. Kasadina. Nie, Karena. Tak nikoho. Dobre, poďme Draka už. No poď. Ne,
Díky. už ne. Ale bude Twitch, bude tu Twitch. Čo ja, skrieme sa v kriku. Hlavně jak synu, že živej. Aj Warwick je tu. Nech to začne dávať. Ja idem za... Ako fakt. Syn! Ešte preč. Dobra. Ale v tom nikto. A tá veža nic. Ty vole, ten útek viděl z toho. Tak zalám sa. Zatraceně. Čo to je, čo to je, čo to je? Jeden auto a tak on se podne pryč. Nemáme pušnuté turety. Nemôžeme takto robiť. Máme draka, máme draka. Oni sú tuto, robia túto veci. Keď rýchlo dáme draka. Silence. Prosím, zachráň nás prostá, áno. Spojenec byl zabit. Poppy je sprostá. Spojenec Poppy je bod. Poppy je bod, tajný bod. Ja som teraz odhalil. Tyhle ten Garen. Ty vole, co to je? Nepušnu tú turetu. A teraz ju pušnu. Ilakři. Hlavne sú spolu. Pozri sa, kam ide Poppy, pozri sa, kam ide Warwick. A Vayne na tope sama, všetci sme sami. Dobre, Warwick si môže hodiť. Warwick je jediný, ktorý môže hodiť. Ale fakt, že jediný. Tak si na ňu. No, si použil hodiť. Police. Zavolám Vaynu. Alebo to idem za mnou. Třeba by bylo dobrý pušnout ten mid. Jasné. Práve preto ich svolávam. Poppy? Čo? Pozri tam. Poppy ide sa mrť. Pozri sa na Poppy. Ide sa mrť. A už umre. Ups. Kdo mu strčil do Kasadina? OK. Tak ho zachránila. Ja viem. Tak tam hodil stejničkou na ho strčí. Ja viem, Poppy je kámo. Tak, ale když je už neodstrčila. Zapušťte ten běž. Viděl jsi ten pěkný target toho Dobré. To bolo dobré, ne? Twitche a Actina jsme zabili díky mým srdíčkám. A kdyby mi Poppy nedělal Kasadina, tak je to... Slovo. Mohol som to niečo. Nechceš dávať tú turetu? Prosím. A on sa flashol. Niečo. Fy, brdo. To je pán. To je pán.
mohol zomrieť, keby som to ja lepšie zahral. Keby som mohol dať ten stun, ale keby som vedel, že ide na mňa, to som mohol predpokladať. A já to taky nečekal, že by se bude toupat na 2 bez věže. Popi zomru. Už zase. Čo to skúšam. Dobre, dala stun. Stun sa rovná damage. A teraz využijem alfaj. Kde nabral ty killy, ten kasadín všechny. Pozri sa, ako zomre. Má stejně killu jako já. Hej, Čak, ja viem. všechno ani hra úplně na hovno. Xín. Spojenec byl Dobre zahrala tá Poppy fakt. Super. Poppy ide. Twitch je tu. Twitch aj Garen. 4. Warwick nechoď, Warwick nechoď. Nedrž se zpátky. On ho fakt fokusu. Fakt použil ultinu. Nie na Twitcha, ale na Garena použil ultinu. Je tam i ten, tady to není dobrý. Pryč. A kde druhý? Som tak nezem teraz. Tak neskúšal som. A jak si na to hezky trefil. Ale nie, ja som to prehral. Tento fight som prehral ja. Prohrála to Poppy, že nechodí s námi. Nie, prehral som to ja. A Poppy taky. Ale bolo to 3v3. Jak tam Poppy mohla? No ale mohlo to být 4v3. Ja som to pokazil proste. Pokazil som to tým, že som nedal stun. Dostal som knock-up, bol som confusenutý, nevedel som, že som nevypustil druhé kviečko. Zistil som, že prvé mám na sebe a nie na Xenovi. Vím, po čem touží. A potom som zomrel, potom som si nedal ultimu zase. Mali by si menej kecať a viacej hrať. Čo si na tom? Však už prehráme. Nie, ona ide sama. Nepočká na mňa, nepočká, nie. Nestihol si. Tam tady. Není dobrý. Twitcha, prosím. Mohli by sme tam ešte práve. Proste nie. Ide už niekto nás, či nie? Prosím, nechoďte. To sa verite vážne. Kasadenie neopám. Nikdo mi nebude stát v cestě. Ale nie až tak moc. Zás viděl jsem, odpál kola pryč. Report to nejel. Nesnáším prostě, že mám v týmu něco jako je Alistar nebo Poppy, prostě ty vole. Ono to je dobré, keď to dá stun. Ono to je zlé, keď to hrá no. No, to je tak. On je při věži, ono nás za věž. Vem. To jako fakt. Já dám Včko, až jenom Včko, ty jde do krava. Ticho, teraz fajtím. Ticho, no tak už som zabral. Ja som sa nesústredil, pozri si. Hele, ale Teraz môžem byť, teraz má šancu. nemělo by Včko náhodou jít, jakoby Včko, jestli by mělo jít jako přednostně do hrdinu. Čo? Aké Včko, aké Cčko? U Ahariny. Včko. No a čo s tým?
si nemělo jít přednostně do hrdiny. Vedle mě Xin a krab, máš tady do kraba. No asi... Do kraba? No keď nezomrieš, tak do kraba. Ale keď zomrieš, tak to nebude. Podľa toho, jak by mocno chytený, to musíš uvážiť. Ne, ale že moje Bčko šlo do kraba místo do Xina. Dobre, to je jedno. Teraz hraj. Hraj a nekecam. 7 kg, ty si zomrel bez kg. Poďte si hraj. Zabij ho proste. Teraz Xina, všetci Xina. Dobre. Mě pokutoval, viděl to? Vyhral som to. Poďme Kasadina, všetci Kasadina. Zabiť Kasadina je lepšie ako Garena. Dobre, tak pušnite mi. Toto je blúčko, free blue. Pro mě nebo? To je jedno. Keď si to zobereš, tak to máš. Preč. Teraz hlavne preč. Pušnúť, ne? No tak už nič. Uha. Tam si sám? Ale je to je. Jo, je to topy ještě. No pokiaľ zomrem. Alebo ja zomrem. Ja by som mal ísť back. Nesnášam, keď niekto zomiera. A ja ho môžem zachrániť, ale nemám, mám malý život. Takže nemôžem zachrániť. Myslím, že to mám. Jsme jí zvěděli. Čo? Jsme jí dali barona. Áno. No však to je dávno už. No. Teraz tam zomrete, lebo fajtite bez mňa. Fakt. Já to nefajtím. Nechtěl to fajtit, ale utáhl to. Twitche nikto nebude dávať. Aj keď je moc greedy. Ale já byl rád, že jsem přežil. Zachránil som ťa. Chceš ho dobiť? No tak zapisím. Jo, neměl srdečko na něj. Dobre. Hordička. Neviem, hraj lepšie. Povedz to svojim súperom, a teda nie súperom. Teraz budeme aj Bane na lat dostať. Dobre. Bane to zahrá niekedy dobre, niekedy bude nič proste. Tak třeba nemá trénovat kvůli bindy, občas si třeba překlikne. Ale na profesionálnej úrovni to nikto nedá. Zabite to niečo. Jo! Nice. Máš. Aha, ja som debil. Pro ultimátky, no, ale Ja som použil... už jsi nešel za mnou. Na čo by som išiel za finál. Na chvíli jsem tankoval věž. Ja neviem, bez doby. Aj baviť sa o tom je bez doby. Aha, si? Dobre. Asi vyzek. Dobre. Už nie, už. I keď? Kdyby za mnou běžel ten Wolfaj, tak ho zabil. Ale Poppy není nikdy, ona není v hre prostě.
by si nedal. No, ale za dlouho až. No jasne, tak zelo, Nějak moc jsem si zvykl na tu myšku. ješ. Vždycky jdeš okolo kraba jako něj, víš co. Ale Ani nie. kdybych tam počkal, ten Garen by ho zabil za mě, abych mu ho vyžral. A jak chceš vyžrat karaba? Včkem. Garen nemá smite. Ideš z toho spawnu, alebo nejdeš z toho spawnu? Vyzerá to, že nejdeš. Oni tam zomierajú všetci hromadne. Holocaust. Já jsem sama. Sami dvaja proti 5. Máme zabiť čo? Teprve začne ta pravá zábava. To by tu ale niekto musel byť. Napríklad Ahri alebo Warwick. Já myslím, že čekáme, jestli resnou ostatně. No jasné, jasné. Keď je sám o samote, tak čakáme. Čakáme, kým sa regrpnú. Před chvilku nabili ještě všichni. Hlavne keď je sám, tak čakáme, kým sa regrpne. Ale ty nevíš, že tam si nejsou někde vedle. To prostě, když vidíš Není jedno na jsem mapě. Ježiš, veď som bol za ním. Jako Hádam, viem, či... Fakt som bol za ním. No, to asi proste. Ale neviem, jak moc mi to... Možno, že to je asi najhorší nápad. Aký môže byť. to přijde. Čo robia? Ale Tam nejde, mě zabije. zabije nikoho, keď má stůl. Zabili jste ho. Já ho zabil. Mazec. Ale mal mě zabil taky. Počkaj, teraz ti nemôžem odpovedať na otázky. Ona si chce dať varona? No dobre, poďme rýchlo, poďme tam, čo je. Nedrž se snad. Áno, to je red. Poď sem, poď bližšie. Nie, neodchádzaj. Prečo si odchádzal? Dobre, nevadí. Já počku mám. Aha. No dve, budeš pak. Ty teda nebo? Ne, ty. Tak už než. Ty mi nevěříš. Prečo proste nestlačíš Bčko? Alebo nejdeš back? Keď máš za 5 sekund rekál? Protože jsem myslel, že dají farming jungly, ale teď jsem si uvědomil, že je prázdná. Půjdeme. Tak vieš. Linky obsadené. Já mám 900 goldů a potřebuji koupit 5 za 13, takže já bych 5, já mám půl. OK, Sviněké. verím ti. Verím ti. Zapni si mám. Nie, Twitcha. Syna. Poď syna. Máme všetkých okolo. Kasadina. Stačí to. Aha. Nice. Dobre, Warwick to vyhral. GG. A Xin pušuje. Já ho vidím, ale... Každý ho vidí. Ale... Opíni preč. Tam ale umře. Hej. Ona to za A nevie. Zase inhibitor som dal basic, všetko basic. A zase veľkého miniona.
Proste prečo každý krát? Idem ti pomôcť, ale nemôžem ti pomôcť, lebo si ďalej. Tyve, mi dá Ignite. Děláš prdel. Zasraný Garant, tyve, s tím, s Ignitem. Nedělám. Mi dá Ignite. Twitcha. Nepřítel byl zabit. Váš tým zničil věž. Ani som si nestihol dať oné. Ani som nestihol. Nevadí. Čau. Presne, pušnite. On tam som nepušnite. Keby sme nezomreli, keby som ja nezomrel, tak nezomre nikto. Look, together we can win. No, poistka, vieš. Možno, že to vie, ale... Twitch or Xin? Twitch! Lebo Xinovi dám stun ja. Ale... Na Twitcha. Na Twitcha nemám. Lebo Twitch? Dobre, tak potom asi... A Twitch sa mi... Tady budou chtít draka. No. Tě regulou. Děláš víš. Žič. To žič. Nice. Teraz som to zase celé vyhral. Keď? Ešte tak. To je zase minimum. Aha. Teraz později jsem čekal. Ja som nepoužil stun. Mindons. Kam ideš? Domov. Vejna! Tá, čo najviac pušuje. Čo najviac pušuje, mohli sme to vyhrať s ňou. Fakt sme mohli vyhrať s Vejnou. Keby si zostala. Nemohla být dřív. Ale mohla. Isté, že mohla. Přemýšlím, co posadíte. Pozri sa, táto Vejna má veľký AD a malý attack speed. Má len 2,12 a má 300 AD a 80 critical strike. To je dosť neefektívne. Mala by zväčšiť attack speed a znížiť attack damage. Plus, navyše, keď postavím... Dobre, keď postaví Vejna... Jak sa to volá? Keď postaví Runan's Hurricane, tak sa zvýši jej AD o 50%. Alebo aj celkový damage. Nice!
Dobre. Vyfarmi to, tam stojí asi. Dobre. Inhibitor. Určite inhibitor. Půjdeme. Útočí na oči. Letěla mi okolce k tomu mužka a pak jí napadlo nic jiného, než mi to do boka. Dopřejme to. Poppy by mohla použiť teleport. Neuškodilo by to. Ty mi nevěří. To si na čo urobil. Bych byl rychlejší. Hej. Som nevedel. Preč. A keď? Jak lákavé. Majú barona. Len tak náhodou. Push. Heavy push. Fúha. Dobre. Spolu. 4 sme tu. Dobre, poď ahry. Čo? Bylo brzo. Dopřejme to. Neviem čo. Vejna. Dobre, zachránil sa Vejna. Nice. Zavidíme. Tak ste tak retardovali. Dobre, pušneme to a vyhrajeme to. Fakt, vyhrajeme to, pôjdeš, Já ne? že tamhle Leona, jsi neviděl toho Leona. Dobre. Môžeme povedať GG. Čo robím? Dám si toto, flešnem sa a...